Takže mám teda jenom 4 slajdy a budu vykládat o naší zkušenosti s tím, jak to používáme. Používáme to zhruba 2 roky. Teď jsem si počítal, kolik nás je a je nás nějakých 21 lidí, jako 20 lidí přímo v naší skupině a jeden ten YubiKey jsme věnovali provozu metacentra, aby se nám mohl případně dostat na stroje. Většina těch lidí má YubiKey 4, pár máme YubiKey Neo. Z pohledu toho, jak to používáme, se to nelíší, tyhle ty dvě verze. Používáme to v podstatě pro 3 věci. Jedna je, že používám ten GPG klíč, který je tam uložený, a to dvěma způsoby. Ten první je, že tím podepisujeme komity v Gitu, což se projevuje na GitHubu a na GitLabu tím, že se to tam tak pěkně zobrazuje, jakože to je podepsaný komit. Na univerzitě třeba máme v Gitu konfiguraci strojů, které řídí přihlašování. Papec to vytahuje z Gitu a jako ten stroj nastavuje a tam se ověřuje, že komity jsou podepsané. No, takže takhle vlastně bezpečný způsob, jak podepisovat ty komity, které mají na něco vliv. Druhý způsob použití je pro autentizaci ke vzdáleným serverům pomocí SSH připojení. A třetí je, že používáme ty one-time passwordy, když se přehlašujeme pomocí sudo na jiného uživatele. Já to všechno rozeberu na dalších slajdech. Tak. To, co používá většina lidí z těch 21, je ty one-time passwordy. Na serveru se kvůli tomu musí nainstalovat balík libpam Yubico, který je normálně v Debianu i v Ubuntu. Potom v etc.pamd sudo se nastaví pam modul, který provádí to ověření pomocí YubiKey vůči tomu serveru, který poskytuje firma YubiKey nebo Yubico. Teoreticky bychom mohli provozovat vlastní server, mluví se o tom, ale nikdo ho nechce provozovat, takže pořád používáme ten jejich. Nikdy s tím nebyl problém, já myslím, že oni si musí zajistit, že fungují pořád ty servery, když to prodávají ve velkém. Jediná trochu potíž byla, že změnili API, respektive mají jich víc verzí a rušili verzi API na Debianu 8. No, ta, která je přednastavená v Debianu 8, tak přestala fungovat, takže na Debianu 8 se tam musí přidat jako další parametr URL, ale na novějších Debianech tam se vlastně jenom říká, že se prostě používá to YubiKey. Potom je potřeba poskytnout seznam uživatelů, to je v adresáři etc. Yubico, v souboru authorized YubiKeys, tam je vždycky jméno uživatele, dvojtečka a potom tam může být seznam YubiKeys, respektive těch prvních 12 znaků z každého vygenerovaného kódu, ty nějak obsahují identifikátor toho daného YubiKey. Používáme to pro přihlašování se v sudo, takže v etc sudoers potom některým z těch uživatelů, které jsou uvedeni, povolujeme dělat sudo na nějaké konkrétní jiné uživatele. Takže uživatelé se hlásí normálně přes SSH na svůj účet a do něj se většinou dostávají svým normálním SSH klíčem, který mají někde na disku pracovní stanice. Ale potom, když dělají sudo na buď na roota nebo na uživatele Perun, který je speciální, tak se musí ověřit pomocí toho YubiKey. Takže když udělají sudo, tak se jich to zeptá na ten kód a je potřeba zasunout YubiKey, jako dotknout se ho a ono to ten kód vygeneruje. Tohle je super pro interaktivní práci. Problém je s Ansiblem, kdy vlastně Ansible pro každý task znovu navazuje SSH spojení. Pokud by musel dělat sudo, tak by potřeboval se při každém vlastně tom sudo získat nový ten klíč, ale on se to ptá jenom jednou. Takže jako první task projde a při těch dalších už řekne, že to sudo se nedá provést, takže to nefunguje. Takže na přihlašování pro Ansible tohle nepoužitelný. Máme vyrobenou Ansible roli, kterou se instaluje
celý tenhle ten cirkus na serveru, je to vystavené na Ansible Galaxy, ta role se jmenuje cessnet.yubikeys, kdybyste to někdo potřebovali. Dělá to právě to, že doinstaluje tady tu knihovnu a vytvoří ty soubory. Tak potom někteří z nás, kteří se potřebujeme dostávat často na routy těch spravovaných strojů, tak to používáme pro přihlašování přes SSH. Je to použitelné pro ten Ansible, protože z jeho pohledu se prostě hlásím SSH klíčem přímo na routa. Bylo nutné nejdřív aktivovat ten GPG klíč, což bylo na několik hodin práce podle nějakého návodu, který jsem vygoogloval, tady je uvedeno jeho URL, leží na GitHubu, je aktualizovaný postupně, ale byla to jednorázová záležitost, takže od té doby to funguje. Na tom stroji, na kterém... No? Čemu říkáš aktivace GPG klíče? No, že jsem si ho musel vygenerovat a potom vložit na ten YubiKey. Jo, protože já mám ještě ten Neo. No, povídej. Ty starší tokeny to měly deaktivovaný, pokud jim. Ta pětka už jako to GPG má tu kartu funkční rovnou. Ale jako možná, jestli tím myslíš to strčení na tu kartu toho klíče, tak to taky samozřejmě je nějaký postup. Já vím, že jsem to zkoušel nějak pomocí čehosi pro Windows a tam bylo to dost nepochopitelné, ale potom se hlavně ukázalo, že ten YubiKey Neo má v sobě nějakou chybu, že generuje klíče, které jsou předvídatelné, takže se to jako nemůžou použít. Takže bylo nutné si ten klíč vygenerovat normálně jako v Linuxu a potom ho nahrát do YubiKey. A to bylo poměrně komplikované, no. Má to jako spoustu kroků, jak se to má udělat. No, na tom stroji, kde to člověk používá, tak je potřeba vyměnit SSH agenta za GPG agenta, který se tváří jako SSH agent. Je to tady tímhletím příkazem, že se tomu GPG agentovi řekne enable SSH support a musí se mu předhodit nějaký program, kterým se ptá na ten PIN, který se zadává. Všiml jsem si teda, že se to chová zvláštně dvěma způsoby, když podepisuju v Gitu, tak mě to vyskakuje nad tím oknem terminálu, ve kterém zrovna podepisuju a rovnou to má fokus, takže to je příjemné, ale když se hlásím tím SSHčkem, tak to vyskakuje uprostřed obrazovky a fokus to nemá, musím do toho nejdřív kliknout. Jako nepřišel jsem na to proč, ale prostě se to tak chová. No. Potom ještě na Ubuntu jsem zjistil, že ten SSH agent je docela těžké ubít, že on je nějak aktivovaný pomocí systemd na uživatelské úrovni, tak se to tam musí jaksi zabít, ale pak už to fungovalo. No, v okamžiku, kdy on běží, tak se dá vypsat normálně SSH klíč tím SSH add pomlčka velký L a on vypíše ten klíč a ten se potom dává normálně do toho authorized keys. Tak, jaký jsou s tím zkušenosti? Používání těch one-time passwordů pro sudo je funkční všude, bez jakékoliv instalace, protože to prostě USB klávesnice, není na tom co zkazit, ale je to poměrně otravné. A naopak použití toho GPG klíče jako SSH klíče je pohodlné, protože to prostě funguje tak, jak by člověk od SSH klíče očekával, člověk se toho nemusí dotýkat, nemusí to zadávat víckrát než jednou za nějaký čas. Nepříjemný na tom je, že musí provést tu jednorázovou instalaci a nastavení operačního systému, se kterým se musí docela drbat a musí to vlastně udělat, když má člověk víc počítačů, tak na každém z nich znovu. Tak. Potom jsem si všiml, že když to používám na ty one-time passwordy, tak to začne fungovat až několik vteřin po zasunutí do toho USB portu. Mě to dost dlouho mátlo, já jsem měl pocit, že to někdy funguje, někdy nefunguje. A pak jsem vypozoroval, že si musím počkat, až mě bliknou LED diody na normální klávesnici a pak to začne fungovat. A to je třeba 5 vteřin. Ale někdy to nedělá. Jo, prostě taková divná věc. A naopak, po té, co vytáhnu ten YubiKey z USB portu, tak chvilku nefunguje normální klávesnice,
což drží, když zamykám obrazovku. Jak nám teď vysvětlili nedávno, kdykoliv odcházíme od počítače, měli bychom zamknout obrazovku, tak jsem si nastavil, že zmáčknutím jedné klávesy to udělám. Problém je, že když odcházím od počítače, tak vytáhnu klíče z YubiKey z počítače a pak mě ta klávesnice chvíli nefunguje. Takže musím počkat, až zase začne fungovat a pak teprve to můžu zamknout. Tak. A potom bych chtěl říct, že když už to mám 2 roky na klíčence, tak YubiKey je podstatně odolnější než ten Rainbow iKey 3000, co jsme používali předtím, který se za chvilku vylomil z toho USB konektoru. Ten YubiKey vypadá v podstatě pořád stejně. Jako je mírně ošoupaný, trošku má ohlazené rožky, ale jako jinak se na něm asi nemá co pokazit. Tak a to je všecko. Nějaké dotazy? Jestli mluvíš, tak neslyším. Nahlas, asi mluvíš sem nebo nahlas, nebo obojí. Jde tam nějakým způsobem zkombinovat ten dotaz na použití klíče z agenta s tímhletím? Já jsem teda u GPG agenta zrovna s tím měl problém. Zkombinovat co s čím? Když se uloží klíč tímhle postupem do toho agenta, jestli lze mu vynutit, aby on se potom ptal při každém použití. Je to minus C? No, on nedělá. A to člověk možná ani nechce. Respektive chová se to tak, že když to používám jako pro to přihlašování těm SSHčkem, tak ho nechce pořád. Chce ho poprvní a pak si ho nějakou dobu pamatuje. Minimálně, jako dokud je ten YubiKey pořád zastrčený a několik hodin to asi bude. Respektive, jo, tam se to dá nastavit, tam jsou nějaké volby. Tam jsou ty volby, jak on dlouho to nechává odemčený. Jo, ano, tam jsou volby u toho GPG agenta, kolik vteřin to má nechat, to jsem si předefinoval, tak. Ale když to používám na to podepisování těch git commitů, tak se ptá po každý. Jo, mě jde spíš o to SSH přímo z toho agenta. Jinak teda ještě jsem narazil na článek, kde řešili, že to by mělo jít nastavit, aby to třeba vyžadovalo dotek pro všechny tyhle ty operace, ať už teda jako autentizaci, podepisování. Takže jako člověk spustí tu operaci a začne ten YubiKey blikat a má nějakých 5 vteřin na to, aby se dotkl. Takže i když to tam jakoby zastrčený a odemčený, tak by to teoreticky žádný proces neměl být schopný použít bez toho doteku. Ale nenašel jsem teda, jako kde by se to dalo nastavit. Takže možná je to až pro ty 5 klíče. To bylo úplně super. A to je při té operaci použití klíče nebo vložení do SSH agenta? V podstatě při použití, podle mě. Jakoby. Tak to by bylo super. Jo, že jako... Mělo by to být správně při každém použití, takže... Jo, já tady mám poznámky, jak jsem to instaloval. V podstatě tady se musí nainstalovat spousta nějakých balíků, aby to začalo fungovat. A ten GPG agent spouštím tady tímhletím příkazem. Jo, a tady je to default cache time to leave SSH a max cache TTL SSH, jo, to jsou nějaký, jak dlouho to tam prostě vydrží. Když tohle a je to teda udělaný tak, že tohle mám přidaný, to spouštění toho GPG agenta mám přidaný do X-Session RC, který mě ho nastartuje poté, co se přihlásím do X-u a vlastně jeho výstupem je nastavení nějakých proměných, to se poznamená do souboru a v BashRC si tenhle ten soubor přečtu, aby se ty proměny nastavily. Jo, ještě když vypršejí ty časové intervaly, tak ta operace znovu použití toho klíče, to znamená, se zadává znovu ten PIN? Jo, zadává se znovu PIN. Jo, díky. Ještě možná tady k tomu, já jsem teďka zkoušel na úplně novým Ubuntu, a tam ty optiony mě šly normálně zadat jakoby do konfigu v homeu a nebylo třeba nějak vypínat toho běžného SSH agenta a jakoby pouští se to samo, je tam ta systémová služba, akorát se jí předají ty správné optiony a nainstalují si ty balíky. Takže by to mělo být jednodušší minimálně na těch novějších. A tohle se asi liší podle distribuce, ještě verze distribuce. No. Na starších Ubuntu to bylo něco jednodušší, tam ten SSH agent stačilo vypnout kdesi a tady jako se musí tady tím systém se dalo ho prostě zakázat.